Najdeme si tě. Jsme Rádio Spin. Čau lidi, zdravím Rádio Spin, já jsem Jeňa, vítejte u mě doma v hostivaři. Tak prosím. Tak si to asi vyběhnem, to druhý patro. Co jsem takhle jednou šel, já jsem s kovolkou do výtahu, říkám. Já v teplákách ho teda nejporádu. To bylo šílený. Najdeme si tě. Chceme tě poznat a představit v Praze. Přijedeme za tebou a natočíme krátký video. Najdeme si tě. Jsme tvoje pražský rádio. Jsme Rádio Spin. 962 FM. Spin jsem objevil už před 9 lety, z plakátu vůbec nikdo mi to nepustil, protože jsem si chtěl zjistit, co to je, vidím barevný plakát růžový, říkám, tak jo, pojď do toho, pustím a slyším rap, což je rap v rádiu, je to normální, je to možný, a úplně nejradši mám komunikátor s Ičkem. Ičko, to je nejvíc sexy moderátorka v českém éteru. A odpoledne, když už jsem unavený z práce a naladím se Romana s Poetou, tak vím, že mě vždycky zvednou ze židle, za chvilku už končí práce a že budu už doma a budu poslouchat ze svých super beren Rádio Spin. To bych tam zabral a pak bych je tam i pustil, protože jsou fakt krutý. Najdeme si tě. Jsme Rádio Spin. Protože Jeňa chtěl být vždycky moderátorem Rádia Spin, zatím se mu to úplně nedaří, tak jsme mu dali takový úplně jednoduchý, základní, banální úkol. Jeňa musí říct úplně nejvíc rychle, zaželezilo-li se železo, či nezaželezilo-li se železo. Uvidíme. Zaželilo-li se železo, nezaželilo-li se železo. To k ničemu nevede. Ty nám taky potom úkol. Jaký jazyk mám? Osuš, ešus, osuškou. Osuš, ešus, osuškou. Osuš, ešus, osuškou. Osuš, esuš. Yes! Já to musím říct dobře, že jo? Najdeme si tě. Jsme Rádio Spin. Je to bezva. Já jsem Jeňa a miluji medailonky Spinu. Viděl jsem Marshmallowna, viděl jsem Lenku a teď chci vidět tebe. Rádio Spin. Najdeme si tě. Chceme tě poznat a představit v Praze. Přijedeme za tebou a natočíme krátký video. Najdeme si tě. Jsme tvoje pražský rádio. Jsme Rádio Spin. 962 FM. Be in. Osuš. Osuš, esuš, osuškou. Jelen letěl jetelem. Dobrý román. Čekaj.